Takže zdravím všechny lidi, nelidi a paralidi. Moje jméno je Uragan a jak jste si mohli všimnout, tohle je Mafia 2. Jo. Mám tam klasický český dubbing a no, mám tam všechny DLCčka, které natočím taky. Nebojte se, The Walking Dead bude pokračovat, ale teď mě napadlo, že bych mohl natočit tu Mafii, takže tak, ještě zkontroluji nastavení. Video. Nastavení hry. Zapnu na tam titulky, ať si to můžete číst. A ještě si možná slovní zvuky trochu. Empire Bay. Tak, to by mělo stačit snad. No já už jsem to hrál, jakože. Takže začnu jakože odznova. Zpět. Sakra. No, každopádně dáme nahrát kapitolu. A dáme si to na těžkou, protože jsme borci. Doufám, že tam bude ta úvodní cutscéna, jestli ne, tak se omlouvám, posral jsem to. Ale je tam prostě jenom to, jaká byla jeho rodina, jaký měli život v té Empire Bay a tak. Tam se vlastně přestěhovali, určitě to všichni znáte už. Jo, tak to tam bude, no. Sakra, doufám, že se to nebude kousat. No, nemělo by. Nechám si užít epicnost téhle cutscény. No, i když není to moc epický, ale prostě. Teďka se tam bude hodně mluvit, takže tak. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. Když jste to slyšeli, tak to byl pes. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc. Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš.
Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. No, takže to byla úvodní scéna, bylo to celkem dobrá, co? Jenom je škoda, tahle hra mohla být o hodně lepší. Operace To Husky. je, protože vlastně Přidělili mě k 504. parašutistické. na to 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskými linie. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Mělo by to jít slyšet celkem dobře. Fajn, Skeleto! Střílej! Allora, traditori! Ale já jsem neschopný. Musíme vyčistit ty balkony, vole! Jdi do hajsu! Ustupuju! Přesunem se! Neustupuju, já jsem všechny Temně! sejmu. Sakra, já jsem se trochu zakoktal. Do prdele, pozor! Ale jsem se! Kurva! Přežu! A já! Desátníku, Angela, chlap říká, že se mnou další sai. vojáci. Cerca di tenere Super, l'uso. fajn. Ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchačku. Skeleto, sem! Nejdřív chci MP40. No. Já jsem debil. Bože. A kdybych nebyl debil. Fajn, Skeleto. Střílej! Allora, Fuck it. Hej! Jděte všichni do prdele! Musíme vyčistit ty balkony, vole! Byli jak umočit jsme. Zabituj nás pískem! Bojujte jako chlapi, ne jako děti! Ustupuj! Oni bojují jako Italové. Ke mně! Do prdele, pozor! Ale jsem! Kurva! Přežu! A já! Desátníku, Angela, to já ten vás chlap říká, že se mnou další Ale já- vojáci. tenere l'uso. Super, fajn. Ty a Williams Takže jsem sundejte úžasný. ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchačku. Skeleto, sem! Tak pojď William si pomoct. Spara tu connuto e ammazzo. Kudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet! No a tady ty se Bacha! dostal. Máš granát, Skeleto! Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít! Hoď do toho možná. okna granát! Možná. To by na to řekl, no. A trefil mě, když to O, kurva! Hůř prostej. Nesnáším si taky mluvit prostě. Skeleto, jsi živej? Jo, škoda. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Tyhle ti okuláři dostávají pěkně na prdel. No, do prdele. Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudeme. Pak se musím znovu pistoli. To je celkem dobrá. Co já vezmu teďka. Na schody. Hele, Makedoni!
pro vás. Kurva, moje oko. Bavíte se taky tak dobře jako já? Všechny ty prasomrde. Nebuď prostej, ty čurák. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Jo, chtěl bych, nevím. Ale ocenil bych, kdyby se mi to oko uvolnilo. A vezmu si na to třeba... Karabíner. Jsem hned za tebou. Nezabijejte rukojmí. Ammazzamoli tutti. Vy jste zabijeli rukojmí. Co vám udělali? Mám ho. Ty dveře, skeleto! Arrenditi. Dzień dobry. No. Tolik k rukojmí. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to. Kurev tady je. Koho to kurva zajímá? Střílej! Co jsi tam dělal? Hej, víc střílej, min kece. Jak chceš? Dělá, nedělej! Na tomhle balkóně to nepůjde. Vole, zvrátíme se dovnitř. Tak kurva! No. Resto Tolik k něco, skeleto. Williamsovi. Tady chcípleme. Avo dei fascisti! Arrivano, avo dei fascisti! Montano del botte! A neblázni Italé. Ale je C'è una acqua! který nějak není omezený. Cagnoni! Volání mě zabijou. Fai dělo! Skeleto, masej dovnitř! Byla sranda před 11. Jejich vlastně lidí. Jo, a teďka se to trošku zakouslo. Di cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Jo, a tady končí příběh Mafia 2. Takže já se s vámi rozloučím. Ne, dělám si prdel, zas tak snadno to nebude. Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Crepi davvero Don Calò? Caci, Bože, ten šermán. un conge quando Samarità mi cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovesse ascoltare i consigli di noiarsi del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, Don Calo, hlava Siciliánu. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Proč? Protože jim to řekl. Protože jim to řekl. No, tak jinak by je postřelili ti Američani, co tam s ním přišli, že? A já by mě zajímalo, kdy vzali tak rychle ten tank. Protože já mám pocit, že to byl paragánský výsadek. Ne námořní výsadek. Jakože vylodění. A taky nechápu, proč jsou všude Američani. Už tam nejsou třeba Briti, Kanaděni, ti na tom taky měli celkem dost velký podíl. Sice ne takové jako Američani, ale celkem jo. O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku.
abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. No, na pivo. Pěkná Brandy, kára. To whisky. patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No, No tak jenom pivo, no. Tak okej, no. Hele, pes. Žádný takový už tam vpoknal. Už tam v dalších částech hry nebude. Viděli jste ho na levé části obrazovky? Tak tady to je Empire Bay. Psále uvidíte. Řekni mi pravdu, A já si trochu nastavím, protože se mi zdá, že je to zase teďka moc potichu. Empire Bay. Empire Bay. Bylo ti to? Hele, ser medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákon. Kde se kurva vzalo to zasraný počasí? Pre je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, Vito? 2 roky? Skoro 3. Večírek Tonio Sacchilio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změnit téma? Vy to o tom nechtěl. Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo. Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaili, Což to co? dropuje. Od starého Petna. Takže seš pravej válečný hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Jinak teda budu to natáčet po těch kapitolách. A vždycky jedna kapitola je. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co si smyslel, válka neskončila? Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Teď jsem mám pár měsíců ještě. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co, ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopnej bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil vlog. A kde vezmu prachy? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač. No tak vole, teď jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně, chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. No. A jsme tady. To je vlastně... Díky, drobný syne. Tohle to je vlastně jediná mise, která není mise. Ale je to pěkná mise.
No je vlastně jediná mise, kde postavy dělají nějaký jiný interakce, než že chodí a že třeba kouří. Hej, co je novýho? Jak se vede vojáků? Ty vole. Odpověď Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic moc. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád bych měl nějaké dobré zprávy. No. To já taky. Tak jo, měj se. Tak se měj. No. To mi to teda řekl. Že zase oproti jsme slušní. Dětku, doufám, že zase Jdi mi z očí! Drž hubu. Nepustím tě, bro. Nope. Ne, dobrý, seru na to. A zabírej za sebou. Idiote. Dobrý den, paní. Hej, Vito, ty ses vrátil. Na postřelnýho chlapa vypadáš docela dobře. Ahoj, Lízo, jak se máš? Lízo. Francesca říkala, že se vracíš. Konečně nějaké dobré zprávy. Taky mi neodpověděl. Jo, to rozhodně. Je to fajn být doma. Víš, jsem fakt ráda, že jsi v pořádku. Bez tebe to tady nebylo ono. No mně to připadá všechno stejný, včetně tebe. Hele, co děláš večer? No víš, jako vždycky, vařím večeři pro Tonyho a děcka. Cože, ty ses vdala? Tak ty si nezahálela, co? Už je mi 21. Samozřejmě, že jsem vdaná a mám 2 děcka. No, ráda jsem tě zase viděla. Pozdravuj ode mě svou mámu, jo? Like if you cry every time. Jste moc hubenej. To je pravda. Já mám přesně co si dáme si kebab. Tak co, dáme ještě něco dobrýho? Kebab. A jedu dom. Tak nashledanou. Vito, Zdravím, slečno. Vito, jsi to ty? V té uniformě vypadáš jako fešák. Máma na tebe musí být pyšná. A co chudák Salvatore Montemaggiore, jak se má? Jo, má bába. Čekala už před týdnem. No tak to bude asi mrtvý. Sal se dal k námořníkům, já jsem v armádě, to je něco jiného. A co kdybys šel dovnitř a dal si se mnou čaj, Vito? Mohl bys mi o tom povyprávět. Díky, ale já teď spěchám. Právě jsem se vrátil, ještě jsem ani neviděl mámu a Francesku. Francesca je moc hezká holka. Není mi jasné, proč ještě není vdaná. No, tak ode mě pozdravuj mámu, Vito. No a mějte se, paní. Nechojí! Jen na jedno, pak se vrátíme. Jsme ale 3. Jedno blbý pivo, ženská bláznivá. To říkali posledně a pak se vrátil domů večer ráno. Smrděl činem a parfémem nějaké cizí ženské. Hej, Georgi, no tak. Přece nebudeš poslouchat všechno, co ti stará přikáže, ne? George nikam nepůjde. A teď smyslte. Ta bláznivá ženská drží George pěkně pod krkem, co? Zbude víc piva pro nás, ne? Jdeme. Jasně, chlapi, jdeme. To je slovo chlapa. Jde se chlastat. Ne, nebude, musím dělat pičoviny. Nehůl, je to nezdravě. Doufám, že ty jsou naše. Východní pobřeží se dočká další sněhové bouře. Říkal taky, když letěli Japonci. Nejstudenější zima Empire Bay od roku 1922. Tajné setkání spojeneckých vůdců. No, už je vidím. Máš ale dobrý oči. Roosevelt
na Jalské konferenci. Dobrý den, pane, co tu děláte? Zatloukáte hřebík. To jsi ty? Zdravím, pane Manara. Vy zavíráte svůj obchod? Víš, jak to chodí. Už nemůžu zůstat dál v provozu. No to je mě teda moc líto. Za to může válka, ne ty, Vito? Kdo ví? Možná po válce zase otevře. Hele, Vita. Tak hodně štěstí. Díky, kluku. Vito, nechceš na ně podat žalobu? Sebrali ti jméno. Ne? Nic? Tak ne. Nesledujte to okno. Tam vpravo, nahoře. Jak je ta markýza. Hehehe. Nenávidím tě. Poslechneme si hezkou hádku. Stejně jsem jí nemohla vystát. Mou matku z toho vydat. Vypadni, prostě se zbála zmiz. Mám toho dost zapotřebě. Dej mi pokoj, ty mizero. Co to děláš? Nesahej na to. Beru si, co je moje a odcházím. Co je to je? To jsem koupila já. Začni peníze. Nech mě jít, už s tebou nechci mít nic společného. Užij si to s tou škaredou kurvou. Normální konverzace starších párů. Hele, čau čiči. Žádnou kočku taky dlouho neuvidíme. To máš za to, že na ní byla zlá. Tady bydlím. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Františka i já. Na tebe, Vito, Hej, ségro, tak jak se dlouho vede? čekáme. Je. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Františka ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Sorry, paní. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Proč se modlili o mě? To se mně nelíbí. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Hovno. Můj pokoj? Já mám vlastní pokoj? Díky, mami. Tak a jak jste se měli vy dvě? Franky, co pořád děláš? Pořád bydlím tady s mámou. Mám dobrou práci v kanceláři, zaplatí nám to účty. A už jsem začala splácet některé tátovy dluhy. Francesco, o tom teď mluvit nebudeme. Mami, drž hubu. Ty ani nepovolíš něco říct. Tak moje babička. No? Co mi řekneš ty, mami? Nic? Tak ne, no. Francesca taky ne. Vy jste hovorný, ty vole. Mám to ale rodinu. To je krásný pokoj. Mám houpací o koně. Pohoupem se. No. Tak. Proč by se asi blbě spalo na přirozeném světle? Když by nám to svítilo přímo do ksichtu, tak zasne. Oh yeah. Uvidíme se ráno. Ne? Nikdo nic nebude říkat. Dobře, jak chcete. Neposerte se všichni. Pičoj. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartýr. To je možný. Ale kolik dospělých starých mládenců nebydlí u mámy? Co? Staří vyspělí muži.
Oblek Gabriele, ten si necháme na jindy. Služební uniforma nechci. Bojovou uniformu taky ne. Vezmeme si motorkářský oblek, ten vypadá fajnově celkem. Oh je, teď jsem typek. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracoval v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, Dio. Ty vole, proč mám zvedat těžký bedny a těžký náklad za nějakých blbých 10 centů, když mu vydat 300. No, aj za litr. Makat pro Joea a jeho kontakty. No, s Joem vlastně. Ty se mě bojíš? Mike Monte, tebe si najdu. Monte. Není to nějaký ten dětský jogurt nebo puding nebo něco takového? Takže je mi to Omlouvám fuk. se. Je mi fuk, jestli Seženeme budeš ty muset peníze. prodat Hej, všechno, slibuju. co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, krete. Jo, tak. Tak pojď, juniore, pošlu tě zpátky do školy. Velký frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Au. Vito, prosím, jen to Dal mi komplikuj. dělo. Dost, nech toho! Vito, co to děláš? Už ti ten fashionný klobouk spadl z palice. Prosím, Vito, Kopáčka do držky. Do prdele. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se. Postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor. Musím někdy rychle sehnat 2 táci. Joey mi s tím určitě pomůže. Of course. Joey pomáhá vždycky. Tap. Tak je to démokem. Ale to mi to nepovědí. Levý shift. Budeme si sprintovat. Preventan. No, to můžu zpívat. Dostaneš. Ještě dostanu copyright strike. Co se to tu děje? Co? Už Já je jsem to policajt. opravené? A mám sílu. Je to ve stejném stavu, jako když se mě ptala před 10 minutama. Zatracená práce. Co zase sakra řveš? Trvá ti to věčnost. A mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. Ani mám mu dát do A huby. je taky zima. Pohni sebou a oprav ten krám.
Nebo spíš pane, mám jí dát do huby? Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala a radši mi pomohla. Já tě přece neotravuju. Jo? No kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. To je pravda. Teď se třeba. Ty jsi úplně k ničemu. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Etelin manžel Frank je stíhací pilot. Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. Panůtě. A můj manžel, no, ten má modrou knížku, pracuje se lidmařství. Hele, víš co, poprav si to sama, ty mrcho zatracená. Ani já se vám na to podívám, jo? Ale nevím, jestli to bude fungovat. Nerozumím tomu pořádně. Nechápu tomu. Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp než ten můj budiš k ničemu manžel. Zase hvězdance. Asi Franz dělá místo na disku, nevím. Tak, sleduj, ať se to naučíš. Tak a je to. Jen jsem potřeboval přitáhnout pár matek. Vážně? Moc krát vám děkuji, mladíku. No ještě přitáhnu nic. To nic. Nenechal jsem se. Nebyl. Ono jsem zmáčkl les. Takže tak. Tam už bydlíčou. Jsou ty červené dveře. Označili mi to, abych věděl, kam jdu. Teď jsem se úplně zamotal. Úplně jsem se ztratil ještě v tom, co říkám. Každopádně. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Kde? Napravo od schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Proč je to zase rožli? Jsem to tak pracně zhasínal. Jdu nevhod. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak poles, pokecáme. Fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak Joe, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě.
Hej, kdo je tady ten hubeňor na obrázku? Hele, to bylo ve 41. No vůbec ses nezměnil. V obličeji teda, v obličeji. Jdi do prdele, pohodlnej život s tebou takový věci udělá. No to je teda postel. Hej, vole, nevím, jak jste to dělali v armádě, ale tady platí, že do postele leze jen jeden chlap, jasný? Nic takového, po tom, co jsem viděl odejít ty 2 štětky, tak bych na to ani nesáhl. Ani kdyby mě za to platili. Ještě prohlídneme to celý. Tady budu spát já? Jo, tohle je tvoje. Do toho. Teplý vody mám dost. Jo, přešel si to kouše. Hold. Ty fotky. Teda obrázky. No, počkej, ty máš vlastní telefon? Jasně, a ty teď taky. Bez toho krámu se nedají dělat kšefty. Jo, jsem forever, no. Nemám komu zavolat. Tak jdem. Vole, skvělá. Už si přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámíš s tím Giuseppem. Já nálu na tvoje sračky. Jdem ven. Hned. Z místa. Teď hned jakože, myslím. Chápeš, jak to Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel si, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně, však víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost pozdějc. Teď se postarám, aby sis trochu užil. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor! Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joey, já vím. Jedem. Nemusíte jakože řídit. Fajn, a teď doprava. Pak chvíli rovně. Čerstvý z tiskárny. Hej, pomalu trochu. Nemá smysl slíznout pokutu od fízlů. Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět. Teď je správný čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ní měl. Kdo říká, že budeš platit? No já jsem ne. Víš, nedělal jsi z prdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň... A dobře. No ne, no to se nějak... Nauč se řídit! Jo, ty seš fakt dobrý řidič. Zastav a nech mě řídit. No tak neboj se, já to mám pod kontrolou. Nejseš tak špatný. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbítý okýnko. Měl by si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce prodává falešný zbrojní pasy a doktorský papíry pro chlápky, který už ne... Nebaví, Hej, Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze, ano? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasas v celém Empire Bay. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi.
Vidíš? Co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí. No ty. Jak já? Ty vole, Gracie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Pak jen otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. No. Je, no. Tak sledujte, jak to dělá profesionál. Tak, kurva. Tak se měj, Giuseppe. Brzy se uvidíme. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci. Já jsem si chtěl spíš projet něco jiného. Že musím tu káru. Kde je tu bordel? Zřejmě kradené vozidlo. No, úžasný. Šlápni na to. Skurvený polda. Rozumím. Probíhající krádež auta, pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrátí. Potvrzuju. Prej zastavte. Mhm. Jo, určitě to zastavím. Kurva. Aha, ale policajti víc. Jedu, kurva. Mámo, dovedl jsem auto. Kurva. Aha. Jo, to je správně. Zůstaňte tam. Nikam neloz. Wow, já jsem strašný. To uzaleznul. Nehlaguj se. Fajn, vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si ji nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytujou tam služby, které teď potřebujeme. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu. Znám chlápka, který jim šéfuje. Tady, zaparkuj před branou do garáže. A teď zatrup na klakson. Tak jak je? No trošku jsem si rozmlátil auto, ale v pohodě jinak. Jak můžu pomoct? Nový značky? Žádnej problém. Ne, opačně. Jestli si teďka říkáte, že mi to nevíde, tak nebojte se. Jo,
prosím. Bože. A teď sledujte, jak to vychytám. Jsem úžasný. To si nevšimněte, to jsem se jenom navšiml, jako. Úžasný. Mi to oprav, tak to platí Joe. Takže I don't care. Vyber si barvu, jakou chceš. Ty černou. No je to černá, je hnusná. Tam bývá, to bílá se prostě asi líbí nejvíc. Už je to koule úplně bílé. Okay. Tak zas někdy přijeď. Odejď. Až budu chtět, až se rozmlátí auto. Fajn, teď tě představíme Mikeu Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside, nemůžeš to minout. Hej, kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v té staré tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežárlíš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Ale nota. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. Jsem zařval? Ty vole, já jsem takový debil. Fajn, teď tě představíme Mikeu Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside, nemůžeš to minout. Narazíte do sebe. Hej, kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v té staré tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotoví. Ale, snad nežárlíš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Ale nota. Jedu. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. Věř mi, to není jeho jediný problém. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Pravda, tamhle je Majkovo šrotiště. Pojď dovnitř. Prostě musíte být velký zlatý. Toto reálně kvalitě musíte být. 100% nelegitimní. Určitě to použijete.
doporučeno 10. A hele, koho to sem čerti nesou? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hardem, kterým meješ hajzly? Ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netřes si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Jo. 3 normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu jí tolik, kolik zvládnu. A netahej sem fízly, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí Pane čistírna? bože. Hodně. A čert ví, jestli z tohoto svinstva vůbec Zavřeš dostanu. hubu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pes na oko. No hele, dám ti za tu káru $350, to se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, Vito, vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Vito, vem si tohle, jen tak, kdyby něco. Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starém vraku. Mám takový pocit, že tohle je taky útok. Tak máme prasknout gumy. Hej, umíš docela střílet. Hej, Vito, zkus zasáhnout nádrž. Já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jdi do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. Tak, do auta, Joe. Odchod do hlavy. Fajn, vyjeď, kudy jsme přijeli a jeď na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Každopádně, čím jsem to, co jsem chtěl říct, když mi do toho skočili na té Sicílii. Tady doprava. Bylo to, že tohle vážně mohla být jakože celkem Tak co, dobrá je hra. fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Kvůli tomu, že lidi Hej, kam na ty spěcháš? pokoře, aby to už vydali. Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Dělám si prdel. O prachy se Tak je to nestarej. vlastně takovýhle Ten jaký kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jih. Samozřejmě, že je to furt díra, Vito. Byl si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? No. Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají. Bombardáci, bůmbrdlíci, něco takového. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš povzbudit, víš co? Tady doleva! Ty vole. Drž hubu. Jak je chlap, tak s tím nastřelil. Úplně jsem zapomněl, jak je skátá čtvrtě. Víš co? Jednou si tady koupím para.
Koukejte na něj. Naše stará čtvrť už mu není dost dobrá. Hej, nerejpej do mě, já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych se na to našetřil. Máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, pomůžu ti s tím. Dobrý přirovnání. Ty vole, já mám taky klakson. Vidíš, co jsem si kvůli tobě udělal? Nebyle. Teďko nebych si to udělal opravdu. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbij okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. To doufám. Doufám, že mě teďka nezabijou s tím, jak to teďka mlámou. Tak, jak otevírají dveře normální lidi? Otevřít dveře. Ale jak otevírám dveře já? Fuck je. Vito Scaletta in the house, bitches. Tak co si dáš, frajere? Nevím, do druhé nohy nebude? Ne, do druhé nohy nebude. Na druhou nohu se ti můžu vysrat. Bitches. Počím si tu brokovnici můžu. Děkuju. Úplně jsem zapomněl. Fuck je. Co to kurva děláš? Přišel jsem ti dát do držky. A do prdele. Ty vole. Jdu ti. Oh je. On mě praštil. No hej, co to děláš, zmrde? Hej! Hej, co to děláš, zmrde? Přišel jsem ti ukrást auto. Ale to mě asi nenecháš, že? Ty čuva. Bum. Ty vole, já jsem netrefil. Vylez. Zahrajeme si hru. Děvko, kde se schováváš? Dzień dobry. Ale to auto tam stojí, jako bylo připravené k vyrazení. To bych se měl postarat, dřív než pojedu. Myslím, že jsem měli by být. Ne, je to představ si to normálně, to auto je zamknutý. Tomu bys nevěděl. Hej! Nechte ty třeba do prdele. Já se to auto snažím prodat. No, policajti jsou. Jednou jsou užiteční.
jedeme dál. Debil, nauč se řídit. No to říká ten panovec. Každopádně mu dovezu to auto tam. A to je tady měla skončit. Takže to poslouchám. Hele, ještě si budeme se tady to udělat. Na začátku další kapitoly určitě. Protože jak jsem říkal, budu to točit vždycky po jednom partu. Jakože jedna kapitola, jedna part. Teďka to bude teda kapitoly. Ta první byla chtěl jsem si zahrát na Google. Zjistil jsem, že to nefunguje. Já jsem tomu autu rozbil motor. Skoro teda. Doufám, že mi za to nestanou prachy. Můj výklad. Snažím se jít do práce. Pane, prosím. Jo? To nevadí, tak jsou moji rozhodby. I don't care. Páni, můžete mi pomoct? Prosím. Děkuju. To mi asi nevím, co zabije, nevím, co jste. Ale jenom málo. Mě nedostanu. To nevím. Každopádně tamhle to hraje dobře. Doufám, že se vám bude líbit taky. Kde se tam vzalo to krejí? No. To auto se není v dobrém stavu, ale je tak za něho chce peníze. Pořádně. No teďka bude zase cutscéna, takže zase asi budu mlčet, protože... Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili odělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávají, kradou a hulej. Tak ukaž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku, brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi, tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. Fajn, jdeme domů, jsem unavený. Joe, ty jsi mi rozbil auto. Ne, počkej, ne, to byl vlastně tam ten debil. Sorry, Joe. Sorry. Omlouvám se, pane. Mě teda baví, mě baví vlastně je to takový Měl bys jet po dálnici, Vito. Když nepojedu po dálnici, a pojedu. Ještě se mi přes město.
tak ten pár. Fajn, zvlád si práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hubu. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě oddělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to nebo nech bejt. Pro mě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jiného. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Tak co je ten brusky zač? Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o okradený auta. Strávil nějakou dobu v lochu, který za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bejt. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Irčan mu polil pivem lístek na vítěze. Mike ho mlátil tak dlouho, dokud nevoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mě jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovejma jednat. A Mike je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však uvidíš. Uvidím. Co když neuvidím? No, možná, že uvidím. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, mě to už není jak bejvalo. No. Ano, to ještě mám. Kvůli těm dodatkům, že? Tak. Jdeme zpátky domů. Prospíme se. A já ukončím ten part. Ne. Takže Joe bydlí ve trojce. A měl tam sebe a dvě ženské. Ilumináti konf. Joe je iluminát. Jestli máš hlad, v ledničce je nějaký jídlo. Jo, tak díky. Máš hlad, Vito? Vezmi si něco z ledničky. Jo, vyzer si oko. Bože. Tak. Protože není nic lepšího na dobrý spánek, než 4 lahváče. Samozřejmě všechny na X. Joe tam bude mít jenom kolu. Tak. Pustíme vodu. Ať se nám líp spí. A jdeme chrápat. Kapitola 3. Nepřítel státu. Joe Pitt, 10. února 45. No? Pár měsíců už jenom zbývá. Před koncem války. Celou dobu? Celou dobu? No, jde to umyvadlo. Teda ten dřez. No, každopádně. Já to teďka ukončím. Já smysl to už dál protahovat, takže... Jo. Vrátili jsme se z války, potkali jsme se s Joem a teď pro něho budeme dělat nějaký, s ním budeme dělat nějaký prácičky. Takže se mějte a čus.